Tak nádherný den, mé jméno je Michal Ježek, jsem terapeut, vytvořil jsem několik návodů, jak správně pracovat s tělovými svícemi a v tomto videu bych vám chtěl předat jednoduchou techniku na to, jak mohu pracovat se svými potížemi, se svými záležitostmi, které v životě řeším, ať jsou to partnerské věci, vztah s manželem, s manželkou, starosti v práci. A jedná se o jednoduchou techniku. Principem je toho, že se chviličku sklidním, soustředím se pouze na svůj dech, klidně si můžete zavřít oči, vnímat jenom svůj klidný nádech a velmi klidný uvolňující výdech. A tím, jak dýcháte, tak se začněte pomalinku soustředit na to téma, na tu věc, na tu myšlenku, na ten pocit, který vám v životě způsobuje nějaké nepříjemnosti. Ať klidně sedíte v místnosti, tak jenom tím dechem se soustřeďte pouze na tu věc, která vás v tom životě trápí. A teď si zkuste představit, že nějaká část ve vás vám dovolí a umožňuje vám, jako byste ta jedna částečka vznesla a vy jste byli jenom v té místnosti stále, nebo venku, kdekoliv. A koukáte sami na sebe, jako byste koukali dolů na údolí, jako teď právě já. A uvědomujete si dole ty potíže. Vyberete si nějaký místo a tam vidíte to téma, který vás v tom životě trápí. A jenom koukáte z toho nadhledu, co vám to téma chce říct. Kam vás to téma směřuje. Zkuste jenom vnímat chviličku, co se děje. Tak, klidně si tu techniku můžete udělat sami, až budete mít chviličku prostor, klid na to, vidět tu myšlenku a pak nějakou část z vás, jakoby vás vytahla z těla, ale to tělo tam zůstává. A tou větší částí jste dole na zemi a vnímáte to tělo. A sledujete a vnímáte to téma z toho nadhledu. Vyzkoušejte tuto techniku a určitě budu rád za komentáře dole pod toto video. Mějte se krásně a ať se vám daří zdraví.